Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny a dneska pro vás mám druhý díl série Černá palice jménem Zvrat. Vydává ho tady Comic Centrum a pokud vás Černá palice dosud minula a máte aspoň trošku rádi superhrdiny a chtěli byste je vidět zase v trošku jiné podobě, tak běžte do toho, protože je to furt strašně dobrý. Černá palice vypráví právě o osudu několika hrdinů, kteří se po porážce jednoho velkého nepřítele najednou ocitnou asi v jiném světě, to nikdo neví, na farmě v americkém maloměstě a nemůžou se s ním dostat ven. A už tam jsou uvězněni 10 let, žijou tam jako taková dysfunkční rodina a každý se s tím vyrovnává po svém. No a druhý díl začíná tím, že se na tu farmu dostává nová postava, jako by z toho světa, odkud oni přišli, trošku tam zase jako rozšíří tu sociální dynamiku a ta původní skupinka už je taková rezignovaná, jo. Už je tam 10 let, už prostě nevěří, že by mohli kdy utéct. A tahle ta nová postava je naopak plná energie. Je to navíc jako novinářka, takže furt začíná do všeho štourat, snaží se najít nějaký vodítka a odhaluje nějaký jako znepokojivý informace o tomhletom světě. Některé postavy jsou z toho naprosto nadšený, začínají se zase aktivněji zajímat o to, jak by se mohli dostat ven a mají jakoby novou energii v žilách. Některé postavy na to naopak koukají tak trošku kysele, protože se jim na té farmě docela i líbí a některé postavy si dál řeší ty svoje problémy, který Jeff Lemire jako nakousnul v té první knížce. S tím, že já jsem na první Černé palici trošku kritizoval to, že ten hlavní děj se tam posunuje fakt strašně málo a sloužilo to hlavně jako představovačka těch postav. Nebo ne kritizoval, prostě byl to rozjezdový díl. A v té dvojce je to podobný. Ten hlavní děj se posune fakt strašně titěrně a je tady hromada flashbacků do minulosti těch jednotlivých hrdinů. Jo, konečně se tady dozvíme něco o tom, kdo byl ten Černá palice, po kterým se to jmenuje a o kterým se dosud jenom mluvilo. Zjistíme, jak třeba plukovník Bizár potkal Robotelu. A takových těch flashbacků je tady strašně moc. A já už jsem u tady toho druhého dílu zjistil, že mě to vlastně vůbec nevadí. Já jsem si ty postavičky oblíbil a strašně mě baví jakoby odhalovat další vrstvy těch jejich tajemství a toho, co si prožili. A navíc z každého toho flashbacku čiší obrovská láska Jeffa Lemira k těm superhrdinským příběhům. Jo. Celá vlastně Černá palice je velká podsta těm starým komiksům. Takže když je tam příběh o té Černé palici, tak to ve velkým pomrkává na Nový bohy a Čtvrtý svět Jacka Kirbyho. Když tam máme příběh toho Reného Bizára, tak ten má celý takový jasný v barvy, připomíná fakt takový ty palpový sci-fi dobrodružství. Každá obálka k tomu sešitu jako pomrkává zase na nějakou jinou superhrdinskou klasiku a fakt jako je radost tímhletím komiksem si číst. Jo, pokud máte nadšenou hromadu superhrdinů, tak si v tom budete lovit ty narážky a budete v sedmém nebi. Pokud naopak superhrdiny načtený nemáte, a myslím si, že si to užijete i tak a že to, že nepoznáte nějaký easter egg, vůbec ničemu nevadí. Jo, tady Lemire naprosto dokazuje, že dobrý komiks nepotřebuje ani tak příběh, jako hlavně silný postavy. A ta Černá palice má jenom silný postavy, tam není žádná slabá, každá vás zajímá, každá má prostě svoje bolístky a díky tomu, že už jsou tak jako perfektně představený z té první knížky, tak jí kolikrát stačí třeba jenom 3 stránky beze slov, kdy ta postava je smutná a vy z toho ten smutek cítíte. Samozřejmě tomu pomáhá i to výtvarno, kdy Dean Armstrong odvádí skvělou práci, výborné jsou i ty barvy, třeba ten 9. sci-fi příběh koloroval David Rubin a je tam úplně vidět změna těch barev, fakt připomínají takový ty starý animáky třeba, na kterých jsme mohli vyrůstat. Tohle to je prostě láska k superhrdinskému žánru na maximum a fakt vám to strašně doporučuju. Já jsem z Černé palice nadšenej, doufám, že příští rok už Comic Centrum vydá třeba 2 knížky tady z tohoto univerza, ať na ně nemusím zase čekat rok. To je pro dnešek všechno, díky, že jste se koukali a komiksu zdar.